Ahoj kamarádi, tak jsem znova na poli, kde jsem byl ve středu, kde jsem našel ty dvě svátostky. Ten nádherný křížek s tou druhou svátostkou. Teď se tady prodírám políčkem. Padl knoflíček. Takový ten krásný s tím masivním očkem. Je nádherný. Ale tady padla daleko větší pecka. Což mě hodně překvapilo. Nádherná šipečka. No, snad ještě něco padne. Uvidíme. Zřejmě jsem se dostal na místo. Je tady spousta keramiky, takové té glazurované, barevné, prostě těch střípků. Nádherná přeska. Takže naprosto neuvěřitelná věc. Já jsem našel druhou šípečku, zhruba tak v 50 metrech, teda menší. Nejmenší. Stav není tak pěkný jako ta první, ale to je velká věc. Krása, nádhera. Takže jdeme luxovat dál. Další krásný nález. No, zřejmě to bude asi knoflíček. Tady to má takový ze spodu zdobení. Byla to povrchovka. Původně jsem si myslel, že je to olověná kůlka. Ale taky krásný artefakt.